Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 7, odčítání 13, minus, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů vybarvěte nebo vyškrtejte geometrická tělesa a pojmenujte je. Tak podle příkladů. Příklad 7 plus 6. Vybarvěte. 7 mám a ještě přidám 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jaký je výsledek? 3 jsem přidal do 10, 3 jsem přidal z těch 6 za desítku, rovná se 13. Výborně, první příklad. Vypočítán, vybarven, druhý příklad. 13 minus 6, 13 minus 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 do 10, 3. Za desítku 13 minus 3, 10 minus 3, 7. Tak, i druhý příklad vypočítán, takže si myslím, že další příklady dokážete podle tohohle vzoru, ale tady je ještě pojmenujte je, čili tato geometrická tělesa pojmenujeme. V prvním řádku se geometrické těleso nazývá koule, v druhém řádku se nazývá geometrické těleso jak? Kůžel. Zde máme krychly. Zapíšeme krychlé. Zde jsou modré kvádry, čili zapíšeme kvádr. Tomuto geometrickému tělesu říkáme válec. A na posledním řádku je geometrické těleso, které nazýváme jehlan. Koule, kužel, krychle, kvádr, válec, jehlan. Zapamatovali? Já si myslím, že ano. A vše si ještě procvičíme tady na té hře. Doplňte správný tvar. Sedm plus modrý. Kužel rovná se 12. Jaké číslo? nahradí modrý kužel. Zjistíme. 7 plus 3 rovná se 10 plus 2 a jsem na 12. 3 plus 2, 5. Takže u pětky otevřeme stejný, stejné geometrické těleso. Počítáme dál. 13 minus žlutý kvádr rovná se 5. Které číslo nahradí žlutý kvádr? 13 minus 3 jsme na 10, minus 5 jsme na 5, když to odečtu na jednou, je to 8, takže u osmičky to ne, tady žlutý kvádr, osmička tam bude patřit. Druhý sloupeček 13 minus zelená krychle rovná se 9. Kolik bude představovat zelená krychle? Minus 3, jsme na 10, minus 1, jsme na devíti, odečteme na jednou čtyři. Takže u čtyřky. Tady dáme zelenou krychli. No a koule, hnědá by měla být sedmička. Takže je to tak. Sedm plus 3, deset plus čtyři čtrnáct, přičteme na jednou. Ano. Takže ještě zde označíme hnědou kouli, všechno zkontrolujeme, ano, máme správně, tady také, takže jsme si zkusili i tuto hru, takže doufám, že první cvičení zvládnete sami.